What's up guys? To na tom videu moje máma bude hodnotiť jména postavičky z Poppy Playtime. Pozdrav. Ahoj. Takže ako první máme tuhle. Kikit. Ako kitka, no, je to Poppy. No. No, volá sa Poppy. Kikit. Nie, volá sa Poppy. Kikit. Poppy. Kikit. Poppy. Takže další. Barney. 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 OK. Proste. OK, teďka tohle. Sharky. Šarky. OK, dalšího. Loser. Chudák. OK, tohle. Flavy. Flavy. OK. Poslej. Takže tuhle. Fluffy. Fluffy. OK. Takže tohle. Shaky. Shaky. Ale nechce to zmeniť? Shaky. Fakt, OK, tohle. Shishi. No a ja sa bojím, že tohle zná, ale... Hoogie Woogie. Dobre.